Aynen onlar. Vítejte u dnešního videa, tentokrát je to video o burze ve Svitavách, což je náhrada za Holice. Ku podivu bude i příští rok, takže se můžete těšit příští rok minimálně na Svitavy. Pokud budou Holice, tak nevím, jestli bude třeba korona, nebo bude furt malý výdělek. Evidentně ve Svitavách jako může burza radioamatérská být a v Holicích ne. Asi v Holicích je strašně moc korony. Mám nějaký poznatek z burzy? Asi žádný, tak tohle je poznatek z burzy, takže burza ve Svitavách dobrá až na ten hic, ale to jsme řešili větrákem, všechno uvidíte, máme tam speciální hosta a zároveň se můžete těšit na další projekty s věcma z burzy. To tady připravujeme, tady budeme mít centrum zábavy, tady budeme prodávat a tady se budeme bavit. A tady se bude prodávat a všude se bude, a Felicie se nebude prodávat. Podívejte na to, třeba tady prodává kondora. A určitě se tady spletl, protože cena je pouhých 490 korun. Ale já si myslím, že to bude 4900 korun, že se spletl v nule, protože jsem koukal na Auklo, za kolik se prodávají. Co prodáváme, Lukáši? Všechno možný, hlavně o světelný zdroje. Ano, máme to hodně světelných zdrojů, takže kdyby někdo potřeboval zářivku, tady nemáme nic. No, tohle se možná rozbalovat. Takovýhle hezký svítidla tady máme. S elektronickým předřadníkem a možná, když jsem je nezapomněl doma, tak tady budou do nich i trubice někde. Tak je pošle poštou. Tyjo, ale tyjo, ty jsi skoupil křiváně. Ne, tak to je koronér. Není nic takovýho. To je korona. To není český, to není Tesla. Není. Je to magický oko? Elektronika. To je ruský. To je těžko. Ne, je to elektronika. Ale ten kabel je takovej. Říká, že to jsou nějaký magický. Jako říkáš teda, že to tady budeme zapínat do zásuvek. Takže to se tady dá, už nedá koupit. Takže tady si můžeme prohlínout, tohle už se nedá koupit. Kolik to stálo, Petře? Počkej. Kolik to stálo? A co když to video uvidí ten člověk, co mi to prodal? A to vadí? Třeba řekne, že... Bude závidět, že to prodal. Tak já řeknu, že to bylo drahý. Že ho zesměšný. Ne? No tak jo, tak stálo to stovku. Víc. Jo, dobře, takže 300. Míň. Dvě. Tak si můžete no, cenu... Něco mezi. Od stovky do 300 se dá pořídit takovýhle rádio. Ale to tady mačkat. Ale tady už se to nějaký rozmačklí. Ale taky se to dá točit. Já jsem říkal, že tady prodáváš kondora. Takovýhle bordel, tak jako pro ukázku, jo. To je prodejní. Zdravím pana. Kam to vysíláš všude? To bude vidět všichni úplně. Tak zdravím pana Balka, který mě obdaroval tímto, a já nevím, co to je, tak to tady budu rozdávat. Je to prodávat. Ne, to je nějaký střevo z rádia. Ne, to nějaký televize. Nebo pan Bálek bude mít radost, přijede. Já doufám, že jo. No a tohle to je třeba pro mě. Typický, jo. To už bere amperák. Typický, rychtej. Tak, děkuji, že jsem u tebe mohl nakoupit. Díky, jo. Peníze vyberu potom. Je krásně, ale nechci to. Ano, tady to. Jo, tohle. Pryt vozonku. Hele, tahle máš... To je všechno zdarma, ne? Tohle už hned je... Už tak, jak to je, už jsem teďka přišel, ještě ani nepřišel žádný zájemce a už je to zadarmo. To je na gramofon, motorek. Synchronní. No to nedávej do badničky zadarmo, to bude za 10 korun. No za 50 tam píšou. Jo, tak za 50. Co je to za elektronku? Polamp. To bude... PCL 82. 86. To chceš? No já to nechci. Mohl bys ho zapojit tam do ty produkce. Tady stojí něco 30 korun. To zvládnul víc než oni. To úplně nebudu ani vybalovat, to stojí 30 korun, to je hrozně drahý už. To už nikdo chtít nebude za 30 korun. Když se podíváš na ty ceny, co tady jsou někde. To no. Jako velký? Hrozně velký? Jako tisíce. No tisíce, něco co třeba počítač má cenu 500 a on za to třeba půl tisíce. Tak to zlevní v sobotu? Ne, to ne. Aha. Ale co to poveze ten bordel domů? Tam. Jako kdo chce tohle za 80? Nikdo. Ale ty zásuvky jsou hezký. Tyhle? Ty jsou no. Ty jsou moc pěkný. Tebe se líbí? Jo. A už jsou tvoje? Jo. Nemají ulámaný ty, oni lidi to většinou ulámají tady. Mně se líbí úplně všechny tyhle zásuvky, jestli jich tady máš víc, tak mi... A tahle se ti taky strašně moc sklíbí. No, to je třifázová? Ne, ta je vyprázdněna. A to nevadí! No, těch mám doma asi 50 kilo, Amára. 50 kilo. Že jsem to nevzal. To jsem taky mohl vzít, no, bych uklidil doma. Nebo tunu možná toho mám. Přijďte nakupovat, máme tady spoustu krásných věcí. Třeba ten kobása, co jíš? Kobása už je dožraná. Není ještě. Milča nedožral. No já jsem si nedal kobám nějak, ne jo. Tak tady máme UPSku pro upravenou, tady je kondenzátor pod tím, protože do auta nám vedou takhle 0,75 od okětíka.
Tak co nám k tomu, Lukáš, ještě řekneš? Ono to má. Je to tady bohatý, je všechno to vykupte, protože na zpátek to nevezu. Je to také profesionálně přivedený. Takhle úplně, aby se to vůbec neskratovalo. Tady někdo je elektrika. Nějaké, to vůbec tam nešlo strčit, jak jsem to vyřešil takto. První záběr z toho, z týhle burzy. A je to na tady Vyhořelice. A Vyhořelice přijeli ve 12 a chtějí nakupovat. O půl dvanáctý a chtějí nakoupit něco, co tady vůbec už prodej není, protože přijeli pozdě na burzu. Větši nám pozdě, burza byla zamluvená. No, máš to tady bokem, tak tady můžeš tady nakoupit lahodně. Hele, podívej, koukej, to se ti líbí, viď? No, tak si to vem. Hezký, viď? Je půlka, s tím nebude fungovat, ne? Jsou nový, to jsem rozbalil kvůli tobě. No nevím, proč to natáčím, tady mají další balení. Podporujeme malé youtubery. Sebe? A mě? Co si ještě koupíš? Pozdrav diváky. Řekni, já tím dají odběr. Tomu mě nebo tobě? No tobě. No mě určitě. No, Vyhořelice. To by už dali. ARV. No, to je větrák, to je, když je vedro, tak to zapnu. Jo? No. Mně to vychází zrovna na obliče. No, protože stojí blbě úplně. Tady máme také automechanika a uvidíme jeho automobil. Hlavně, že to má zavírání elektrický, automatický zamykání. Na co? Zamk. No a to se neumí samo vyklepat pro žáku. Ne. Prostě pražák, no. Couvat neumí. A když tak to není nacouvání, ale je to bourání někdo zezadu do toho auta. Jo. A to diváky nezajímá, musíš říct, že Pohořelice naboural pražákový sloupek. Couvali na dálnici. Jo. Petře, jsi takový vášnivý sběratel rádií. Potěšilo by tě, že bys dostal rádio zadarmo? Jako každého sběratel. Tak tady máme rádio. A uděláme malý spotřebitelský test. Rádio zadarmo! No. A nikdo. Zadarmo, jo? Nikdo. Nikdo nechce rádio zadarmo. Lukáši, rádio zadarmo! Rádio zadarmo! Tady! Rádio zadarmo! Rádio zadarmo! Ale já se vůbec... Já ale! Ale tak nakonec to funguje. Já jsem chtěl zdokumentovat... Zadarmo! Ty jo, budu na nově. Budeš na nově. Jsem pozor. Anti-covid. Musíš si to tady otevřít. Ale je na tom typový štítek, můžeš si to vygooglit. Tady z boku, vole. Tady ho máš. Minimálně. Ty vole, abych se Rajer, ty vole, to je basy, ty jo. Kup si novej kondík. Tam máš totiž špatný kondenzátor, tady máš nový kondenzátor k tomu. Nechceš k tomu koupit nový kondenzátor? Teslákům jsme prodali balík trubic, že se s nima budou svítit, takže aspoň něco. Ale furt máme hodně trubic. Zářivek a to nemáme výdělky a zase lidi nemají drobný. Ani my. Tady si zdokumentuju favorita, v kterém nic není, kterýho strašně chci. Potřebuju favorita takovýho. Takovýho. Oni mi ho nechtějí prodat. Já jsem se na cenu ještě neptal, a takovýho hezkého, a může být i schyle, a to tom jezdí na to, na elektřinu. Tady se tankuje. Tady se tankuje. Tady se tankuje do kabelu, ty hadičky se tankuje. No, po půl roce asi tady kolega nás tady zbavuje drahocenných věcí, což si to odnáší. Je svářečku. Svářečku za 100 korun. A to si už dokonce i zaplatil. No vidíš, to je výhra. To už je. Dostaneš tu zářivku. Srát kamarády musíš. Ne k tomu. Na která ani mě, myslím, nekvete. Nechal tady 100 korun, a kolik si toho odnáší? Se. Sledujte ho, jo? A všichni breče, že tady nebyli, protože za stovku si odnesl tyho věci asi za tisícovku. Tisíce koruny. Měděnou svářečku, tyjo, každej tmavší spoluobčan by provedl k šrotaci. Ještě tady máš ty reflektorky, ne? Musíš, když jsi zaplatil už. Ale zaplatíte můžu ještě jednou, když tak. Jo. Tady nakupuje prostě z auta, to je drive-in. Hele, ta první bedna, to si vem, co chceš. Hele, z té první bedny si vem, co chceš, z druhý si můžeš vzít asi taky, co chceš. A vejdo, chceš vidět, jak si dělám vejdo? Už to máš v ruce, vem si to, to je zdarma. Tvoje. Je k tomu i zdroj
Leží tam v bedně. Asi jo. Fungovalo to. Co to tady máte hezkýho, kluci? Pití jste si koupili. Měla kvalitní pravítko na FDčka. To je pěkný. Jiřící. No stejný jsou. Ten zde má asi hodně výstupů. Oni ne. Jo, tenhle ne, tam ten. Myslím. Už to nese. Ten minus 12 plus 12. Jo. 5 a 3. Hele, už se mi to nese. Nese se mi prej ukrutný dárek, že prej každý rok mi něco dá, jo. Tak se sledujte. Sledujte, s čím se vytasí ten člověk. Ježišmarja. To už to má přívodní šňůru. A podívejte, ho se směje prostě, člověk. To je prostě úplně, jak to je. Ty mám, on mi dal kalkulačku, to je debil. Já tě nenávidím. Tak co, můžeš vlastně počítat, co kolik vydělal. Kam jdeš? Co to máš? To jsou VHS receivery. Ježíš Maria. Vidíte, to je video. Video na i8. To nechceš. Aha. To je na ty menší kazety, ne? No, rarita. To bylo to. Na co ti to je? VHS, ty standardní. Otočíme. Bože. Díva na eBayu a chcou za ně 12 000, tak se u nás poje tak za půl, to to na tebe zvědavej. To já taky. Je pro šéfíka. Bude rád. Já ti něco dovezu. Jo, jo. Tak já jdu, je to těžký. Jo, tak čau. Zakopni. Pořádně zakopni. Hele, hrábě. Spokojený nákupčí. A u nás nic nekoupíš, zmetku. Tady odchází delegace. Čau. Ahoj. To hraje tady dva dny.
Jako. Lidi, tohle je rarita, tamhle prodáváme bednu zadarmo. A podívejte, co tenhle člověk dělá. Tenhle blázen, to Lukášova bedna. Normálně mu za ní dá stovku, chápete to? To je tak levný, až za to dostaneš peníze. Takže prodávejte věci zdarma. To je blázen a já tady přemlouvám, že to je zadarmo. Perspektiva, no, přemlouvá, že nám věc, no, věci si zadarmo dá peníze. Hele, ale máš na to původní, na to šle, a máš původní cenu. Vydělal jsem ty 80 korun. No. Jo, vydělal jsem ty 500%. Tak, máš všechno i Lukáše. Všechno za náma jede. No my už jedem taky pryč. To je jaká porta? To není naše. Chceš jí? Ne. To je rozjezdili. Tak, tady máme naše dvorního dotavatele. Čau. Jo, řidič, ten tvrdý chleba má. To nesmí být vidět na videu. Lukáš prostě pije pivo. Vydej, co? Ale hrozný, kdy bude pršet, kdy? No, až budem, no, mají takový tesek pěkný. Hmm. Já jsem taky pořádně neprošel, protože bych jinak utratil všechny peníze. Si vždycky koupím spoustu desek, nebo desek a pak je se jim neposlou. No, no, to je ono. No krásný, vík? Jdem nakupovat z tranzitu, naschle. Naschle. Takový desek, tamhle mají ještě pět přepravek, to je vaše desek na vidě. No, právě. Tratil všechny své peníze. Jak jsi byl spokojený s holicema, Lukáši? To nám ještě musíš říct. No, řek. Holice jsou, no, to nejsou holice. To byly Svitavy. Svitace. Svitace byly docela moc, jako lidí tam nebylo. Ale tak jako prodal jsem všechno, co jsem nechtěl a vydělal jsem spoustu věcí. Počkej, ty jsi prodal vlastně úplně všechno, co jsi měl, viď? No. A co jsi neprodal vlastně? To jsem neprodal, tak jsem dal tobě. Ale je to vyřešený. No. Jonard dostane zbytek zářivek. A koupil jsi tady, ty jsi nakoupil, Lukášu. Já jsem vyměnil, já jsem nenakupoval, jsem vyměnil tady to krásný fleto za rádio. To si můžu dát někam, nevím kam. A ještě jsi dostal ten hladinoměr. A dostal jsem, no, to ten, to bylo, asi to sem hoďte, ať to někdo vyhodí. Já to koukám a to je jaká anténa. No a pak jsme tak googlili a ono je to hladinoměr, normálně 900 mm, to je úplně ideální do kubíkový nádrže. Bude ukazovat a může se vypínat a zapínat čerpadlo podle toho. No. Nevím, jak se to zapojí, to musím nechat zjistit. Tak to do zásuvky. Je. Do elektriky. No, tam k tomu dáš tykač, máš hotovo. No. A světilko si vlastně vezeš zpátky. To jsem neprodal, to světlo hliníkové, to je jediná věc, co jsem neprodal. Ani nedal mě. Ani nedal tobě. A ty jo? Ne. No, já bych se musel naložit do košíčku babetě a tam je už autobaterka. No, tak nemáš autobaterku a tě na světlo. Ne, ty jo, mě odešly dvě a teď bych měl ještě po třetí. A měl bys si světlo? No. To nechceš? No, ne. Tak utíkaj, Lukášu. Tak se mi hezky. Ty taky. Tak ahoj. Čau. No a jelikož všechny bude zajímat, co jsem si pořídil v Holicích, tak jsem si pořídil. To jsem si nepořídil, to jsem vyměnil. Motýrek, ten je putovní takovej, to už tři youtubeři měli tenhle motýrek. A teď skončil u mě tenhle motýrek. Takovejhle motýrek. Takže jsem teďka vyložil z auta, pojem se ho pěkně zamknout do trezoru, protože to je krásný motýrek. No a pak všechno, co jsem prodal plný vlek, tak jsem si za to pořídil takový malý akumulátorek. Tak vám ukážu a tak už vám ho neukážu. Tohle to jsem dostal zase od nejoutubera. Ale pořídil jsem tady takový elektromotor s diferenciálem. Má 24V 250W a 3000 takhle otáček. Nevím, nerozumím tomu. Možná to má i víc vatů. Takže takovýhle motůreček. Ten bude na nějaký projekt. Ten, co se neprodalo. Pak jsem si pořídil tady rádio. Jenom na střeva. No. To jsou zdroje neprodaný. UPS, která nám to všechno živila. Nějaký bedinky s věcma, co se... Tady bedinky s věcma, co se ještě neprodalo. Mího. No a pak se přesuneme do vleku. Tady je kocour. Kocicáku. Kocicáku. Kocicáku, ozval se, ukaž se lidem tady. Diváci se o to strašně zajímají, ty krásně vrníš. Takhle je klidné, ale máte vidět, co dělá na chodbě za bordel.
Tady máme vlek plný věcí, on zase jde zpátky, jo, ale to se nedivte. Tady pod plipsem mám takhle 2500W zdroje, protože nevím, proč jsem si je koupil. A pod ním mám nějaký LED pásky, takže jsem nechal tam, jsem koupil LED pásky po 20 korunách. A pak jsem si pořídil tyhle ty zdroje a stály prostě 300 kus, což bylo podle mě krásná cena. Tak rovnou můžu jeden vzít a otestovat. Jeden takový krásný zdroj, můžeme otestovat. Vzhledem k tomu, že jsem si koupil ale baterku, tak z holic neodjíždím s výdělkem. Což se jako u mě dalo počítat. Teoreticky by s tím mohla jít nabíjet nějaká baterka. A nebo to půjdu předělat a předělám to na nějaký super jiný měnič. Tak to vyzkouším schválně, jak to bude fungovat. Nic v tom není, je to jen tak výstup tady, tak plus minus nějaký konektory. Tak uvidíme, co se stane, až to vrazím do zásuvky. Zdroj jsme si přinesli, sehnal jsem i kabel, tak ho zkusíme zapnout. Jeden už jsem vyzkoušel a funguje. A tenhle druhej taky asi funguje. Co jako v něm? Už hlásí OK. Nakonec bych rád poděkoval Petrovi Stojanovýmu a Martinu Mernakovi a dalším, kteří nechtěli být ve videích jmenováni a vzdáli se této funkce. A takže děkuju moc za podporu i ostatním jim, všem ostatním okolo, co mě podporujete a případně něčím zásobíte. Já se do toho netrefím. To je pozlacený, vole, a lítá to z toho dolů. Takže ani nezměřím, jestli skutečně z toho leze nějaký napětí. Ale píše to OK. 26,77. Takže zdroj je funkční. Za 300 korun mám pocit dobrý chladič, minimálně. Teď to musím někam připojit. A můžete dát odběr, like a pokud tohle video vyšlo, tak jsem to přežil. Aha. Tak, naskrato. Reaguje vypnutím se. Hej, funguj. Jsem na tebe hodnej. Jsem chtěl jenom zkusit, jestli to má ochranu proti zkratu. Asi to má moc nabitý kondíky. Zřávlá, to musí něco přeci vydržet, takový zdroj. S tím chceš nabít baterky. No, funguj. Křáb blbej, to je porouchaný. Tak jsem ho rozbil už. On se zítra třeba probere. Tady nebudu čekat dva dny, že jo? Tyba, to bude mít 2 hodiny to video, takže můžete dát like, odběr, podpořit mě nějak jinak i. A třeba tenhle zdroj bude fungovat, vám pak dám echo, jestli funguje. To bude v live vlogu, jestli ten zdroj začal fungovat. Škoda, vůbec se na mě kočáci, chcete vidět kočáky? Chcete? Nemňouká, ale do videa mňoukal. Tak je tak. Je tu kocaur, všichni jsou tu. Už jsou tu. Tady jsou dva stejný, ale tenhle ten se od tamtoho liší tím, krom toho, že brutálně vrní, že má tady bílej ocas. Tady ten nemá bílej ocas. Ale jinak jsou úplně na chlup stejný. A tady ten je takovej jiný v ksichtě. Než tady ten. Ale tyhle dva jsou stejný a ty tady přestaň trhat ten koberec, babička nebude nadšená. To byla poslední vložka.